Krásné odpoledne, hlásíme se z Litomyšle, kde probíhá první startovací den v rámci další velké ceny 13. ročníku českého skokového poháru. A pozvání k mikrofonu pozval náš hostitel Jiří Skřivan. Jirko, hezké odpoledne. Hezké odpoledne přeji. Tak jaký je první závodní den? Já myslím, že výborný, je to takový antre, v podstatě čekáme zítra a pozítří hodně startů. Dneska to je trošku volnější, ale tak nějak zacvičujeme personál, zacvičujeme všechny, aby nám to zítra a vůbec do konce velké ceny pěkně klapalo. Tak já si objednal počasí na celý víkend. Tak je třeba se podívat samozřejmě na zpravodajské servery, že počasí je objednáno a těšíme se na teplý víkend. Pojďme k neděli, jelikož neděle bude tím hlavním samozřejmě, o co tady běží. Velká cena, jaká je předzvěst startovního pole? Tak již podle vlastně našich předběžných přihlášek předpokládáme zhruba 50 účastníků ve velké ceně. No a Kalisto? Forma Kalisto jde nahoru anebo ne? Tak já věřím, že ano, už vlastně v finále minulého pittyrovského kola se mi zadařilo a měl jsem jakoby, řekněme, prvně dobrý pocit, v letošní sezóně prvně dobrý pocit z toho, že Kalisto se dostává opět do formy. Víme, že Litomyšli se velká cena těší velké divácké podpoře. Jakou účast diváků předpokládáš tento víkend? Tak opět to všechno je závislé vždycky na počasí, ale jelikož předpokládáme, že bude opravdu teplo, tak si myslím, že zavítá v neděli do našeho areálu hodně návštěvníků. No a otázka na doprovodný program? Tak doprovodný program jakýsi bude, ještě něco dotváříme, ty sám víš asi nejlíp, že něco se chystáš spáchat, ale doprovodný program bude v podobě španělské drezury. Takže přátelé, pozvánka na neděli do Litomyšle samozřejmě platí.